Pane Klány, prosím vás, co to znamená, když občané se nemohou dovolat svých základních lidských práv? No, v jednoduchosti nemají moc, lebo moc a právomoc je vzájomná. Takže keď občan sa nemôže dovolať svojho práva zákonom, už není vlastníkom moci. Teraz sa vrátim alebo odbočím. Na základe toho majú občania, na základe tejto právnej skutočnosti, keď sa nemôžu dovolať svojich práv, základných ľudských práv, lebo právny poriadok každého štátu chráni primárne základné ľudské práva. To je právny poriadok. Základné ľudské práva prechádzajú do občianskych práv uzatvoreným zmluvy so štátom. A do tejto oblasti moc nepôjdem. Takže keď sa nemôžu dovolať svojich základných ľudských práv, tak niečo so štátom není v poriadku, lebo to je jeho primárna psia povinnosť. Potom majú právo, legitímne právo, a to je najstaršie ľudské právo, právo na odpor, povstať a znova presadiť ústavný poriadok, územnú celistvo, samostatnosť, zvrchovanosť svojho štátu. Takže na Slovensku sme v novembri 2013 využili tento inštitút občianskej spoločnosti alebo človeka, právo na odpor. Presadzovali sme ho v uliciach Bratislavy. Vstúpili sme na Univerzitu Komenského, kde na nás poštvali ozbrojené zložky. Pochodovali sme po uliciach Bratislavy, blokovali križovatky ako prirodzení zákonodarcovia, lebo my sme vlastníci moci. No, na videách na YouTube je to zaznamenané, aj na občianskom tribunáli si občania môžu pozrieť, ako sme dopadli. Občania sú systematicky prenasledovaní za uplatňovanie základných ľudských práv. Môžem spomenúť Martin Daňo, novinár. Slovenský novinár, Juraj Chlebík, ja takisto. Štátna moc, sestra, nechcem všetkých nevymenujem, je nás strašne veľa. Sme prenasledovaní priestupkovým právom a trestným právom. Upozorním občanov, že žiadny zákon nemôže odporovať ústavnému právu na odpor. Takže oni nemali mandát na nás použiť tieto inštitúty alebo tieto zákony. Ak myslím, že niektorí občania aj v Čechách, ale hlavne na Slovensku vedia, že my dvaja sme boli s Jurajom Chlebíkom väzobne stíhaní. Nezákonne nás dali do väzby, aby nás umlčali za nápis, ktorý sme nastriekali na parlament, 1%. Keď nás nemohli uväzniť, umlčať väzbou, tak nám vyfabrikovali psychózu. Takže obidvaja máme ťažké duševné poškodenie na úplnú invaliditu. Tak nech si každý občan spraví obraz, ako sa uplatňujú základné ľudské práva na Slovensku a čo za ne hrozí. Každému minimálne psychóza a väzba. Nakoniec by som ešte pripomenul alebo oznámil divákom a poslucháčom tohto záznamu, že na Slovensku sa pripravuje zriadenie vyšetrovacieho výboru občianskej spoločnosti. Chceme otvárať kauzy, kde sú očividne a zjavne porušované základné ľudské práva. Chceme zastaviť prenasledovanie občanov za plnenie vlasteneckej povinnosti pri obrane vlasti. Vyzvali sme morálne osobnosti, ktoré sa aj dostavili, dali predbežný súhlas, ktorí budú garantami tohto vyšetrovacieho výboru, a budeme komunikovať s príslušnými orgánmi, aby sme presadili základné ľudské práva občanov. A nie len Slovenskej republiky, a spolupracujeme, môžem to tak povedať, takáto iniciatíva sa vyvíja aj v Českej republike. Pane Chlebík, prosím vás, jakým spôsobom môže bežne občan v každodenním živote uplatňovať své přirozené vrozené právo? A jak sa díváte na to, co tady řekl pan Klány? Pán Klán hovorí velice jednoducho a skromne. V tejto našej vlasti alebo republike, aby som to nazval, si človek už pomaly vôbec nemôže uplatniť svoje základné ľudské právo, lebo kdekoľvek sa ocitne na úrade, tak je vždycky poselaný od dverí k dverám. Kdekoľvek na nejakom výbore chce niečo vyriešiť, nikto ho nerešpektuje, vyhovára sa na otváracie hodiny, alebo že niekto nemá na to kompetenciu. Ak náhodou sa ocitne nejaký muž napríklad bez zamestnania,
nemá za čo platiť nájomne, alebo nemá za čo platiť výživné na deti, útočia po ňom, že je vinný on, ale pritom v ústave je jasne napísané, že štát zodpovedá za každého občana. No a keď si chcete uplatniť tieto ľudské práva ako nezamestnaný manžel, ktorého sleduje systém a nikde tú prácu už nenájdete, lebo vám tie polená dokáže perfektne pohádzať pod nohy, tak potom vás kriminalizujú na základe hociakej aféry, ktorú si na vás vymyslia. Napríklad mne prekrútili výpoveď, ktorú som ja hovoril, s výpovedou akože obvineného. Policajti si domysleli všetko, čo tam mohlo byť. Ja som do dnešného dňa, až teraz pred dvoma dňami mi prišiel vlastne celý ten výpis o tom, ako to bolo podľa ich verzie a to, čo som tvrdil ja. Takže našťastie sú tam všetky tie dôkazy o tom, že o tom od prezidenta až po médiá cez ústavných činiteľov vedeli všetci. Len sa k tomu bohužiaľ zabudli vyjadriť, alebo sa im nechcelo. Ale stačí, keď si pozrú občania ústavu od takého článku 12, kde sú vlastne tieto ľudské práva rozpísané až po nejaký článok 32 a dozvedia sa, že čokoľvek chcú, aby sa napravilo, majú na to právo, stačí, aby sa ohlásili a neboli ticho. Pane Dimitrov, prosím vás, jak sa k tomu staví současné právní normy k tomu, co tady bylo řečeno? Já bych chtěl říct jenom jedno. Ono, protože já budu mluvit za Českou republiku a taky žiju i v cizině, takže já vlastně, když sem přijedu, tak vidím, že skutečně jsou zákony, které jsou v souladu s ústavním pořádkem, s platnou ústavou, ale nedodržují se. A co je nejhorší, ona to nedodržuje, je ústavní činitele. To znamená, v České republice hlavně, co vidím a co si nevybojovali občané, to je zpětná vazba mezi politikem a občanem. To znamená, jak ten politik, který po volbách, před volbama naslibuje hory doly, potom se zavře, 4 roky neotevírá dveře, nekomunikuje s nikým a když tak, tak komunikuje to, co mu přinese do kapsy něco. Ale na ubohého občana, který je politicky ničený prostě, tak vůbec si ho nevšimne, vůbec pro něj nic nedělá a tak. Já jsem se zabýval konkrétně rozpracováním a analýzou restitučních zákonů všech, jo, který platí na tomto území. A předložil jsem taky analýzu jednotlivým zákonodárcům, kterým jsem upozornil, že tyhle restituční zákony přednostně odškodňují komunistický zločince. Co s tím? Dával jsem to Petru Pidhartovi, dával jsem to Elišce Wagnerovi, dával jsem to ostatním a žádná odezva, nic. Měl jsem to jako diplomovou práci, takže jsem to měl kvalifikováno za 1. A přesto zákonodárci vůbec na tohle nereflektovali a tak dále. To je opravdu špatnost. Je potřeba prostě s tím něco dělat v tomhle státě, jako i v těch ostatních státech východu. A to je asi tak všechno, co bych k tomuhle chtěl dodat. Takže myslíte si, že změna v České a Slovenské republice je možná? Ano, myslím si. Pokud občané budou dbat na to, že když mají někoho volit nebo politickou stranu, tak nejdřív se musí podívat, který lídři jsou tam, jak jsou vzdělaní. Česká republika a Slovenska, ale hlavně Česká, jak když se na to dívám, nemají třeba konkrétně hnutí ANO. Ze 47 poslanců, já teď nemůžu říct jako přesný ten počet, ale asi tak 47, tak ani tam je jenom jeden právník, ale to nestačí, protože občanů je hodně. Co ta politická strana, co všechno naslibovala, tak musí prostě pracovat pro ty lidi. Nemají tam žádného politologa, ekonoma, sociologa, prostě žádného. Takže co s tím, když člověk se na ně obrátí, tak vždycky počkejte, pak už se vůbec neozvou. Když jim vysvětluje něco, tak to nechápou. To je velký problém. První v řádě v tomto státě by občané měli vědět a zkontrolovat si politické strany, jaký mají lídry. Když naslibují, že tohle udělají nebo tamto, na to musí mít odborníky. Když já zřizuju nějakou firmu, tak nemůžu si nikdy dovolit to, co Babiš udělal. To znamená dát tam lajky, aby řídili stát a přitom měl první za hesel, na který poukazoval, že nemůže méně schopnej řídit více schopnej. Tak co to je? Zodpovídat za stát s takovýma lajkama? Jestli tyhle lajky takhle by to přetočil a dal si řídit svůj Agrofert, kam by to skončilo? K úplnému propadlišti.
Tohle je ta celá věc a to je jeden z těch jako důkazů, na který jsem odkázal a který prostě si může každý občan prostě přečíst na internetu, třeba z Hnutí ANO nebo i o ostatní politické strany. Další z politických stran, které jsou mezi ty nejhorší, je sociální demokracie, to stejný. Čtyři právníci, kteří sami říkají, my nemůžeme obsáhnout všechno, všichni občany, kteří se obrací na nás z těch okresů a tak, protože jsme jenom čtyři. To znamená, jak čtyři můžou obsáhnout to, když je tam třeba 50 okresů a jsou tam různý zastoupení těch poslanců, když oni další tomu nerozumí, jenom berou peníze a prostě ten stát stojí. Politická strana, která slibuje kvalitu pro občany, musí mít ty nejlepší vybraný koně, aby prezentovali a jít do toho, ale ne s takovýma to lidma. Pokud oni na příštích volbách nebo na dalších předčasných volbách postaví tuhle otázku, tak uvidějí, že si řeknou, tohle hnutí, tuhle stranu nikdy nemůžeme zvolit, protože nebude pro nás nic dělat. Takže nestačí jenom na slíbech a na těch gulaších, které se rozdávají těm lidem a nějaký ten chleba před volbama, ale stačí na to, aby se podívali na internetu a žádali tu stranu, aby předložila, jakou kapacitu má, to znamená formou těch nejlepších běžců. A tohle by měly být prostě ty nejlepší, prostě z nejlepších vybraných. Tak aspoň lidi třeba v bulharský parlament, když jsem se díval na to, tak aspoň 20 let mají praxi ty právníci, kteří jsou v té politické straně. Mají tam zastoupení aspoň 60% prostě konkrétně politolog, ekonom, sociolog, právník. Pak ty další zbývající procenta jsou doplněni z lidí, kteří něco dokázali v životě a nejsou těchto odborností, ale ty zase doplňují zkušenosti s těma právníkama, s těma politikama, které jsou, takže ty to zase pak tlačí dopředu. Prostě říkám, auto bez dobrýho motoru není autem. Jo? Každý chce výsledky od toho auta, co na rychlost, co na kvalitu, na hezky, ale zase to musí prostě utvořit někdo, kdo je prostě tím způsobilý a tím znalej. To stejné i v politice. Nemůžeme dělat někdo do několika let dělal chemika, aby byl ministr financí v žádném případě, protože ten se nakonec stejně unaví po 5 minutách, 10 minutách a pak bude chtít z toho kola ven a nebo mluví hlouposti. Prostě to je ten základ, který si všimli jiný východní země a začali to respektovat, dělat a dneska kde jsou. Udělají dost opatření, dost věcí, které nám prostě chybí a my je musíme řešit. Oba státy, to znamená jak Slovensko, tak Česká republika. Vážení občané, je to tedy na nás. Buďme ve svých každodenních životech více teda bdělí a uvědomělí a uplatňujme naše základní lidská přirozená práva.